Čau, já tě vítám v dalšího dílu. Dneska tu nejsme kvůli mě, ale dneska jsme tu kvůli tomuhle. Je to Lamax, pusto na max. Lamax, pusto na max. Je to reproduktor, který vlastně, když pustíte, můžete si vlastně užívat hudbu, protože to má velký dosah, jo. Je to slyšet celkem dost, jako má tohle dobrou hlasitost, takové, když jdete s tím do práce, což já někdy chodívám, jo. Tak to nejde moc slyšet, jako jo. Protože tam je hluk v práci, takže tak, z těch stylů, ale když to pustíte venku, tak je to teda název, musím říct, je to pecka, prostě, je to slyšet úplně luxusně, jo, ale jsou i vlastně takový reproduktory, které jsou silnější než tady tenhle Lamax, jo, protože Lamax má nějaký určitý dosah, že jo, jako ostatní reproduktory, ale je slabší prostě než nějaké silnější jako ty reproduktory, jo. Pokud byste chtěli vlastně Lamax zakoupit, tak vám nechám odkaz pod videem. Tam si můžete podívat vlastně, kolik Lamax stojí. Já jsem ho kupoval za něco přes 1000 asi tak nějak. A nevím, kolik teď momentálně stojí, takže když tak vám pošlu odkaz, pokud ho najdu, tak vám nechám odkaz pod videem. Takže vám ukážu teď, jak to hraje. Tak, už to hraje. Ano. To ještě není možná silný, ale pošlu vám to na maximum. Tak. Teď je to na max. Navenek se to hodí. Jo. Jeden medál. Velký sál. Nikdo tu není a my máme party. Máme party, máme party. Všichni tady není. Nikdo to tady není, nikdo tady není. Není, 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 není. Lamax pusto na max. La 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 la, Lamax pusto na max. Jo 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 jo. Zvířat utíkaj. Hodí se to fakt na cesty, je to fakt luxusní věcička. Je to fakt dobrá věc, teda mám si povědět.